Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer z našeho let's play Zalesní elfy. Murgura jsme porazili. Ani ne tak s velkýma ztrátama, no trošku. No ztrátama, vlastně přišli jsme o koho jsme přišli? Po stromáci, dřeváci. Kořeny světa? Nebo jak? Synové lesa? Ojedy driády, asi kořeny světa, nebo nevím, jak se jmenovali. Rip driády. Verbujeme nový driády. Jdeme dál. Čeká nás tu další bitva. Příští. Můžeme udělat skryté postavení přepadové. Minulý teoreticky neměl, i když je v dosahu. I se mi nelíbí. To vezmeme od sebe, hele, já to vezmu tady obloukem, to je jednoduchý. Tak, nazdar. A asi bych vyrazil s Arlas. Sice jsem říkal, že s ní nevyrazím, ale vyrazíme, protože tady jsou dvě armády. A to není úplně ideální. My ji můžeme zastoupit tady Stradhotem, který se přesune. Nazdar. A tady nás čeká taky bitva, někdy snad, možná, uvidíme. Edrael masruje. Ikirin má bot. Co pak bysme ti dali, kamaráde? Způsobí další zranění určení síl cizí sídlo, cizí kořist, ne, příkladný, prošeno, ne, ale ne. A ah, co zjí armáda, úplně, to chci. Tak, tady máme Dodanta. Dojíždí. Durtu má bod schopnosti, co ti dáme Durtu, hele. Na silnické choutky, no, ty máš furt nějaký choutky. Útočící větve. Bystrozrak. Zranění střelbou. Jenže problém je, že Durtu není často blízko v střelců, takže by to bylo tak nějak úplně jedno. Asi mu dáme zbroj teďka. Teďka podpoříme jeho obranu. Dostává místy na frak. To nic volného není, co? Ne. Hej. Mladý jelen. OK. Přemýšlím si, že dávat Durtovi, ten to úplně nepotřebuje. Tak, dobrý. Oni nám nějak se vyléčí, teď je úplně nepotřebujeme. Útoky spojencům jsme zadali, ty by měli začít útočit na zelený kůže. A nám nezbývá už nic jiného, než odkliknout další kolo. On bude chodit do těch skrytých táborů a tam prostě nemám šanci ho odhalit nikde. To leda, že bych se mi podařilo nějak přichytit. Hele, další, to se stává. Cože, můj pane, jeho nesmrtelná duše k naší rovině existence připoutána podivnými kacířskými prostředky, pouze věkovitý dub může prolomit Morgurovo pouto nesmrtelnosti. To mi chceš říct, že se tam zase objevil? What the f... Okay. Aj dobrý. Aj úplně jako... Durtu, zdrej. Ne. Neverbujem nikoho, zdráme, pryč. Kam zdráme, ale... Tady doprava zdrneme. Zkusíme kořeny. Kořeny světa odejít. To znamená, že já musím... upgradeovat...
upgradeovat ten... Fuck. To nebude úplně jako... No. Dobrý. Naverbujeme novýho šlechtice, který půjde... Který půjde zajmout ještě to území, dám další, aby jsme získali další jantar, protože potřebujeme 7 jantarů. Koho naverbujeme? Rychlost pohybu po kampani minus 5, to asi úplně ne. Třeba tohle. Vilgina. U Vilgin. Tak. Určitě. Proč ne? Tak, příští kolo. Že bych naverboval ještě nějakou armádu. Tady máme 3 armády, 4 armády, 5 armád, 6 armád. Durtu 7 armád. Já budu potřebovat jednu armádu přesunout na pomoc Durtovi. Co tady můžeme verbovat za jednotky? Jízdu. A můžeme tady... Ale jízda stojí jantar, ne? No jasně. To znamená, že... Hele, počkej, divocí jezdci... Jo, střelci stojí jantar. Jo, divocí jezdci ne. Driády, stromák, stromovci a větevnice. Tady co? Tady jsou elfové, ale tady není se štítama. Tady jsou draci, ještě něco střelci. Střelci jsou tady, myslím, že. Jo, tady, ne, tady máme nějaké štíty. Tady jsou hraničáři a to je jantar. Jantar. Driády, střelci jsou tady, ale vymakaný, jsou jantaroví, to ne. Orlík je tady. Ale orlík je i tady. Jo. Naverbujeme v síních Anered. Tady máme jezdce. Potřebujeme orla na druhou stranu. Super, ne? Naverbujeme stromáka. Stromák. Tak, jdeme verbovat, prostě jdeme verbovat. A ty. Ještě dáme ještě jedny driády. Tak. Protože jestli si po každý, když ho zabiju, se tam objeví, tak to bude docela sranda. To bude docela hodně sranda. Bude celkem vtipný. Dobře. Ne, počkej, blbče. Útočíme na bestie. A zautočíme tak, že... Že by mohla zautočit Arla s podporou Vilgina, akorát on uteče ten... Bestie. Z téhle strany. Tak. Samozřejmě. Ale... Myslím, že bychom měli být... schopni... se k němu dostat ještě. Jop. Krása. Tady budeme bojovat, ta armáda je skoro zničená a my máme velkou přesilu. Třicet lidí jsme ztratili, to je krásný. Dobře. My teoreticky, to je úplně jednoduchý, my tam pošleme tyhle tři armády, které to tam budou okupovat to místo, protože on se evidentně spawnuje furt na tom stejném místě a prostě ho budeme automaticky rubat, no, to je jednoduchý.
Tři armády jako proti jedný tý jeho. Evidentně se spawnuje furt se stejnou armádou. Nemá nějak jako, že by měl lepší nebo tohle. Aby bylo zajímavý, kdyby s každým dalším spawnem byla ta armáda lepší a lepší. Tyjo, to bych asi nedával, ale... Je, tady je most. To je jediný snad vyznačený brod, tady je most. Jinde prostě... Ne. Jinde nic. Jo, to nevím, jestli doženeme někdy tohodle parchanta. Tak, no. Dobrý, jdeme dál. Jo, ne, s tebou. S tebou jdeme dál, ty zabereš Montfort, možná. Možná, uvidíme. Tak. Tak. Počkáme si na bestie, co budou... On by se teoreticky měl taky zastavit u nějakého pitomýho brodu, nebo u nějaký ty pitomý řeky, aby ho to zbrzdilo a já ho mohl pak sejmout. To jsou zelený kůže, tamhle je Morgur, tak ten by neměl nic dělat evidentně už, to už je poslední frakce. Odhalený pokus o přepadení, jasně. Hele. Útok na jednotky, 66% šance, Ikirine. Co? Neúspěch samozřejmě, proč? Proč v zásadním momentu bys měl uspět? Blbče. A zjeme zautočit. Edraelem z Ekosu. On se zdrhá. Srabe. Certainly not. No to víš, že ne, když tam nedosáhneš. Tak. Já tady vidím dokonce jeho. To jsem si toho nikdy nevšiml, to byl ten novinka. Vidím ten dojezd těch ostatních, těch cizích armád. Okay. Tak a... No počkej, ta lepší... Není to lepší, hlavně přijdeme řeku. Tyhle ty tři armády nás tam budou hezky držet. Se ještě spojíme s Durtem, aby postupoval s ním, aby ho náhodou nevyčíhl. Zase takový ztráty s ním nepotřebuju mít. A my se budeme držet všichni pohromadě asi. Tak, jednoduchý. Tady se to verbuje, to je paráda. To je asi vše. Mám tady někde nějakýho agenta sakra, tady Dodan. Se zapomněl úplně. A ještě jednoho agenta bych tu měl mít, ne? Tady je. Co tady děláš, ty Joudo? Strathotep. Bys mohl na Morgura tam trošku začít něco dělat. OK. Konec kola. Možná stihneme bitvu ještě tady. Edraele. Napadení na zvířecí stezce. Chceš napadnout nepřátelská vojska, která poblíž procházejí po zvířecí stezce? No já nevím, chceme napadnout? To bude lagující bitva, ale nevadí. Aspoň to bude bitva. Aspoň to bude nějaká bitva. Evidentně máme docela velkou přesilu. No tak to je jenom, jsou Ungoři. Jenom dva regimenty Gorů. Jinak všechno jsou Ungoři a dva regimenty těch psů. My máme, co tam máme? My tam máme trnitý sestry, ježišmar. Víte co, já bych to mohl... Já už vím, jak bych mohl získat ten jantar hnedka okamžitě. Vyhodím jednotky. Já tam mám minimálně, určitě tam mám 8 jednotek, které potřebují jantar. Když je vyhodím, tak ten jantar bych měl získat teoreticky. To znamená, a myslím, že Arlas má hodně, tam má ty hraničáře a i tenhle má trnitý sestry a ty jezdce. A ještě někdo tam má další jednotky, takže vyhodíme kolik? A klidně 7.
7 jednotek. A upgradeujem. Úplně jednoduchý, tě. Budeme to nějak organizovat. Budou stejně rozmetáni hned. Tak. Vy jste kde, pánové? Vy máte jaký dostřel? Kde jste? Tady jste. Víšte sem, hle. Tam dáme normální střelce. Trnitý sestry, jak vypadají holky? Co sestry? Tyjo. Dobrý, no. Dobrý. Len to SD, co dáme jako na levý křídlo. Sám hezky protáhne. Tak, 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 tak. Střelci dáme semhle. Dáme sem a sem a sem. Sem. Kdo to je? Jo, Edrael. Edrael, ty jsi válec, ty jsi střelec. OK, ty půjdeš vepředu. Pak se stáhneš, jednoduchý. A... Vy zautočte takhle. Stromák by mohl jít v čele taky. Proč ne? Tak. Jdeme. Jdeme, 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 jdeme. Jdeme, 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 zrychlíme to. Hemžení bestií. O, oni se taky rozhodli jít do útoku. No tak pičke, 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 pičke. Hoši, vy jste sice stateční, ty vole, ale jděte zpátky. To se jako dej upé. Kill them! Krása. Pal, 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 pal! Útok! Pal, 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 pal. Před. Tak. Jsou zač tyhle, kde jsou trnitý sestry? Tady jsou trnitý. Oni taky mají střel. Hele, holky, distanční režim, jo? Distanční režim, hezky si držte ty chlapce zkrátka. My jsme trošku chmatáci. Kde máme stromáka? Tady, kde vůbec nebojuje. Vy, holte sem. Zautočte. Tak. Al. A už zdrhaj, už zdrhaj. No, tady většina straž docela ztráty. Jo, oni bojovali s hrdinou jejich, tak to jo. Žeňte je, pánové, žeňte je, protože... Jo, tady to dostali. Dobrý. Oni tady jsou blízko hranice, takže moc nemáme šanci nějak dohnat. Zkusíme ještě takhle, ale to už nedoženou. Dobrý, ukončíme bitvu, nazdar. Super.
No, rozmístili jsme poloviční množství jednotek a měli jsme 115 ztrát. Oni ztratili půlku z 1900 v podstatě. Kuchneme. Hele, se zelenokošci mír. To víš, že jo. A zdar. Vy jste mi vyhlásili válku. Ne, já vám. Takže si to vyžerte. Dobrý. Tak. Zajedeme do sídla, ať se můžeme zregenerovat. On je zregenerovaný úplně, tě. Ha! Zvláštní. Dobrý. Akorát tohle nebudu zabírat teda. Tímhle, no to vezmeme. Tuhle tu. Tak, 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 tak. Tady z nějakého důvodu všichni vylevlovali. Divoké srdce zvyšuje rezervy. O ty oddy, ty už nemůžeš snad ani nic, jako ty už jsi. Jo, on sto. A... Dodan, pojď sem. Tak. To je Vilgin, Durtu tu je tady. Proč mají všichni najdou doplněný jednotky? Přitom by neměli mít. Takhle. Vilgin může jít až sem. A to znamená, všichni půjdeme s Vilginem. Držíme se hezky za ručičky. Tak. A víš, jsem mohl zabrat tohle z toho. No, já jsem chtěl teda zrušit všechny ty... Třeba tyhle z ty. Vyházíme, jasně. A přidává nám to jantár. Paráda, paráda, paráda. Du-du-du. 12 už máme. Co ty? Ty nic nemáš. Co ty? Ty nic nemáš. Tam ona má hodně. Arlas má spoustu. No, tam má 5. Stačí 3 vyházet, ale až příští kolo. Abych doverboval ještě. I když ono to je jedno teďka. Říkaj, ty nemáš něco? Ty máš taky. Ty vole, ty jich máš. Ty půjdeš. Střelce. Trnití sestry si necháme. A je střelecký jezdce. Tak, tak. Ne, naverbujeme normální střelce nějaký, jo, kdo má ten větší dostřel. Ten je, to se mi líbí víc teda, takže tak, raz, dva, tři. A to stačí. Tok, tok, tok. To znamená, věkovitý dub. Upgrade. Bude trvat 10 kol zase. Paráda. To je hotovo, tady doverbujeme, tady verbujeme příští kolo, tak ještě můžeme dát něco, co mu dáme, stromáka mu dáme, co bys ještě chtěl, chlape? To je všechno, stromáka. Uděláme takhle, ne? To bude lepší. To je lepší takhle. A to je všechno. Dokonce mi to ani nedalo hlášku, že ne... zkoumám žádný technologie, což je divný, to vždycky dává. Nechci s váma mír, chci vás zničit. Tak mi nedávejte mír, když vás chci zničit. Taková elfí férovka tady. Tu už vlastně nepotřebujeme. Durtu. Jo, tak bestie, jo, chcete do hvozdu, jo? A zdrá. Budeme muset počkat ještě do příštího kola. A tady nechám ty dvě armády možná. Ani ne, ne to, no, škoda. Necháme to takhle být. Jasně, dosadíme.
A ty bys mohl jít do Montfortu. To zaberem, proč ne? Sadíme se. A postavíme tam. Si to už úplně jako technicky nepotřebujeme, ale nevadí. Jo, a to by snad mělo být vše. Ještě Drell se kosu bude mít. Bodík a bodík mu dáme do čeho? Bodík mu dáme obří orla? Ne. Bezjedný toule, co má víc střeliva, tak. Jo, to je von, aha, já musel armu, a to je jedno. Teď je to jedno už teďka. A konec. A teď mi to dává, že nemám technologii. Tak, zimní zásobárny, vykrmení, příjmy ze všech budov, oběti růst, ani jedno nepotřebuju, tak dáme třeba příjmy, to je jedno. Počkej, zahájení bitvy nedostupné, no ona nemůže zahájit bitvu, ale může bojovat se mnou, ne? Počkej. Uvidíme, vyzkoušíme to s tím volen s tím. Bych chtěl nechat zase někoho tady, protože on bude zase zdrhat jak dívej. Nikomu ho mohli zahnat tímhle do kouta. Dobrý. Tak, a příští kolo je přepnu z toho podzemního do normálního. Tady postavíme tohle. Ty se prosím tě někam schovej, nebo tě tady tyhle ty zelený kůže zabijou. Pryč, pryč, pryč. A ty sem. Se vrať zase někam, armádu necháme asi tady, proč ne? Tady se teda doverbovalo. Máký rychlý. Tak. Dáme to takhle ještě. Jasně, dobrý. Tak uvidíme co. Hele, že bychom vzali dva najednou. Zelený kůže i z bestie. Nájezd. Jo, on tady dělá. On se ještě odváží dělat nájezd. Tady jsou tři obrovské armády elfů a on se ještě odváží dělat nájezd. No to byste se teda asi. To jako nevymyslí člověk tohle. Jo. Beš sem, Durtu. Tak, to bude automaticky, protože jednak už na to nemáme čas, a jednak je to úplně zbytečný, protože to bude hrozný masakr. 48 ztrát jsme měli jenom. Morgur byl zabit. I když teoreticky se ho nemusel zabít, on se zase teďka objeví. Ale Durtu z toho má radost, evidentně. Tak, všechno, odklikáme miliarda věcí. Abychom se mohli vrátit asi i s... Zautočíme tady na tohle z toho Larguga. Z kmene drtičů lebek a... kam zpět? Hele, sem, tady to není zabraný. Takže tak. Ty ty potřebuješ jiný postavení. Tak. A. Jasně. Dobrý. Ty se přesuň... Jsem do provincie a to je všechno pro dnešek. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer a začal let's play za lesní elfy a my si jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau.